osvěžující a lehká. Právě taková vína se doporučují pít v horkých letních dnech a právě taková jste mohli ochutnat v Dolních Dunajovicích první sobotu v srpnu. Nacházíme se na Dunajovské návsi, no a konají se tady dneska 17. slavnosti, letní slavnosti vína. Kdo tuto slavnost vymyslel a kdo ji organizuje? Vymysleli kdysi naši, tenkrát ještě Sokolové, nyní jsou to zástupci tenisového klubu, kteří v rámci Sokola existovali původně. No a už ta akce běží 17 let a myslím si, že je velice úspěšná. Ten impuls před těmi lety byl dán vlastně, jednak protože jsme tady spousta vinařů a sportovců, takže ten prvotní záměr ještě vlastně pod hlavičkou Sokola v Dolních Dunajovicích jsme vytvořili tuhle tu akci a s vinařema jsme dali dohromady nějaký vzorky, pozvali dechovku na večer, nějaký Big Beat a vlastně o to celé začalo odvíjet. Dnešní akce je zejména o víně. Prezentují se tu pouze místní vinaři nebo i přespolní? Tak samozřejmě drtivá většina je místních, ale protože máme dneska už kontakty tady z okolních vinařů, takže Mikulovsko, i z Nojemsko je tady zastoupené, nějaké vzorky z Pavlovicka, Velké Bilovice, takže snažíme se oslovit takovou širší škálu tady těch VOC vinařských oblastí. Vína jakých ročníků zde letos mohou návštěvníci ochutnat? Tak zase, co se týká vín, tak jsou to převážně loňská vína, to znamená ročník 2017, ale když jsem procházel katalog, tak jsem si všiml i ročníků 16 i 15, takže nebráníme se tomu, že víme, že na toto srovnání to není vůbec špatné, když si můžeme ty ročníky srovnat. A jaký jste si připravili kulturní program? Tak teď nám tady hraje dechovka, měli by nám vystoupit folklorní soubor All Star z Břeclavy s cymbálovou muzikou, proloží nám to i mužský a ženský pěvecký sbor, no a na večer máme připravenou rockovou kapelu Elan Revival. Působíme v obci Rakvice. Vím to, že majitel pochází nebo je narozen tady v Dolních Dunajovicích, ale oženil se do Rakvice, takže zastupujeme jako rakvickou oblast. A specializujeme se hlavně na bílá vína. Jak se vám líbí atmosféra zdejší akce? No, vím, že teda se zúčastňuji každým rokem, tak si myslím, že je to velice pěkná akce a líbí se mi jako dost pěkná. Letní slavnosti vína jsou za téměř 20 let své existence stále populárnější. Vždy se těšili vysoké návštěvnosti z řad přespolních hostů a turistů a oblibu našli také mezi místními. Je to luxusní tady. Jezdíme sem už 7. rok a opravdu je to fakt dobrý. A odkud sem jezdíte? Kladensko, Slaný přímo, od Prahy kousek. A přímo na tady tuto akci? Ano, přímo na tuto akci. Už tady máme svoje vinaře, kde máme prostě vyhraněný, kde prostě víme, odkud si vzít to víno. Nemá to chybu. Jak byste zhodnotil dnešní akci? No, je tady dneska trochu méně lidí teda, jo, ale jinak je tady dobrý víno, pěkný počasí nám přeje, no a doufám, že se budeme dobře bavit dneska. A vy jste místní? Ano, jsem místní. Účastníte se pravidelně tedy? No, pravidelně asi tak obrok vždycky, jo, loni jsme byli bohužel na dovolené, nevyšlo nám to, ale to jsme se teda těšili a zúčastnili jsme se letos opět.